Tak jo, dneska si podíváme, proč dlouho nevycházely videa. Proč jsem na to takzvaně kašlal, se hodně lidi řekne, ale já jsem na to nekašlal. Je to kvůli tomu, že vlastně mi jednoho dne napsal kanál, že za 8 dny mi ho smažou, takže jsem z toho byl úplně to. Ale vlastně chci vám jenom ukázat, o co jsem všechno mohl přijít, protože vám tady nebudu ukazovat příběh, nemohu jako říkat. Takže mohl jsem přijít hoši o popis, což popis, hoši, to si takhle můžu, koukejte. Si takhle skopíruju a mám to, ne hoši, hotovo. Si takhle můžu skopírovat, ctrl, tak, ctrl, a hotovo. To jako mám, jo, to je v pohodě. A nebo to můžu i napsat, to je v pohodě, jo. Odkazy, což mě zase taky neštve, to můžu jenom přidat. Ale štve mi nejvíc, štvalo by mě nejvíc tohle, 183 odběratelů. Videa mě neštvalo, to můžu dělat znova. 40 000 videí, 40 000 zhlédnutí, to mi taky štve. To by mi taky štvalo. Profilovka, jako profilovku mám i banner, jo, tak víte co. Videa, já tam mám totiž hodně videí neveřejných, tady taky shortů mám hodně. Veřejných, ale neveřejný videa mám i taky, jo, to jsem zapomněl říct, že vlastně hodně lidí neví, ale já mám ještě na tomhle kanále spousta neveřejných videí, jakože spousta. Lidi jsou buď soukromí nebo neveřejný, jakože se vy nemůžete zobrazit, můžete zobrazit jenom já, anebo někdo s odkazem. Takže tam to. Takže to je taková věc. No a teď právě a jelikož jsem si řekl, že dobře, že jednou nebyla to moje blbost, jsem si řekl, že YouTube je stejně hloupé, když vám prosím tě stejně, když stejně prosím tě, ty tam točím malý tvorce a takhle, to jsem si řekl v hlavě, tak jsem začal točit s webkou hodně. Hej, takže jako takhle můžu točit, takhle budu točit teďka hry, random hry a takhle, jo. Takže random hry bude teďka, ne od znova, bude to právě 9, 10, tam ty díly teda ty jsou ukrytý, když dáte playlist a dáte random hry, tak tam jsou, ale to můžete, takže furt budou jako v playlistu všechny, akorát nebudou na YouTube, jakože nebudou ve videích, jsou jenom playlistu neveřejných a vy si asi můžete rozkliknout. Takže tak, a normálně takhle budou vycházet videa, jo, tady třeba takhle mám otevřený Roblox, takhle normálně budu hrát, jo, ale nebudu mít webku, jo, nebudu mít webku. A tak, nebudu mít další webku, takže to je taková nevýhodka, tak nevadí, jako. Ale celkem mi štve, že nemůžu teďka točit s webkou, když tady mám tak pěkný studio a líbí se mi to tady, takže to se taky omlouvám, ale že teďka, a budu třeba větší, tak to bude, ale myslím, že já nevím, jestli najdu ještě starý záběr, když jsem to točil ještě předtím, když právě se to ještě nevyřešilo, tak mám, myslím, že záznam, který jsem chtěl v tu dobu vydat, ale pak jsme jeli na dovolenou, no státem jenom tak jako na 3 noci, do Orlických hor. A v těch na Orlických horách, hoši, tam se mi stala taková jedna věc, že my jsme byli první den na koupališti, jo, my jsme jeli, tak tam bylo koupaliště, jak jsme se tam zastavili. A já jsem si tak jsem jezdil na těch tobogánech, co se stane s tím mým kanálem, oni mi ho nezachrání, tak jsem to dělal, pak jsme teda dojeli a pak další den, myslím, že mi to nenapsalo, jo, nenapsalo mi to, tak říkám, oh my god, tak počkej, můj kanál je možná zachráněn. Ani, takhle mi to teda nepsalo dlouho, až jsem, myslím, že pak poslední den mi to napsalo, že, nebo to bylo, myslím, že, ne, to nebylo tam ten den, to bylo další až den, tak mi to napsalo, tak mi to až nenapsalo, takže jsem byl úplně to, že můj kanál je zachráněn, ale pak, jak jsem se, myslím, že dojel, nebo v autě jsem zjistil, že nakonec není zachráněn. Pak jsem asi o nějaký dny zase uběhlo, byl jsem u babičky, jo, první den, byli jsme na výstavě aut a to už bylo prostě starých a takhle. A to už bylo horší, poslední veteránů a takhle. Poslední den, co ten kanál jsem mohl zachránit, nakonec, no mám říkat jaká, to je jedno.
ale zkusím vám, takže můj kanál je zachráněný a teďka tady už budou vycházet videa, jen se omlouvám, já jsem to potřebovala rozdýchávat ještě teďka, co se vůbec stalo, tak a neměl jsem na to úplně čas točit teďka, ale teďka vyšlo další video a já pokud se budu vrtat v úložišti hodně nebo v souborech, tak možná vám najdu ještě záznam předtím, jak jsem to ještě neměl zachráněný ten kanál. Tak jo, mějte se pěkně, takový jenom krátký video, mějte se hezky a čau, mějte se hezky a čus. Jo, našel jsem to, ale nechci vám to tady úplně dávat, protože víte co, mohl bych se dostat ban, ale mějte se hezky, doufám, že se vám video líbilo a čus. A jsem strašně rád, že ten kanál je zachráněný.